téma, ty vole. Jo, tím pádem vás tady všechny zdravím a chtěl bych si pokecat o teorii sexu. Teorie sexu vzniká už na počátku doby renesance a první téma o sexu bylo jakoby pusa, prostě normálně čistá pusa. No a přišel s tím tehdy francouzský král, nevím jak se jmenoval, ale bál se to té věci, tak prej kvůli tomu já nevím, mi zabil, nebo nevím jak to tam bylo. No prostě teorie sexu už je dlouho a ale řeknu vám to asi takhle, prostě mrdejte s kondomem, ať nemáte děti, takhle to prostě musí být. A prostě ta teorie sexu, to je takový divný téma, víš co, to je hrozně, když si to vemeš, vole, tak vole, dnešní porody, vole, buď jsou nechtěný, vole, nebo ty, vole, děti odloží do babyboxu, víš co, to prostě nejde, to je, vole, prostě musíš, vole, vědět s kondomem, jestli chceš dítě nebo ne, vole, a když nechceš kondom, vole, tak se musíš udržet, vole, jak se říká, stačí kapka, je z tebe taťka, vole, je to tak. Já mám prášky a nemusím kondom. Dobře no, prášky taky řeší jednu věc, víš co, no, ale ty vole, je tam 98,5% pravděpodobnost, víš co. Ta 1,5 fakt jakože ne, víš co. No tak. Doufám, že se tam z toho Stanley neválí pod stolem, ty vole. Ne, zatím ne, to je hodně. Zatím mluvíš o fanoušek mi poslal video, které chce zkomentovat, asi v tom účinkuje. Fanoušek, tady máš. No, tak zatím to je z roku 1960 podle aktérky rukou. Hot Tinkerman. Ne, vypadá moc ta herečka. Ty vole, tohle video je moc dobrý, kámo. Je hodně dobrý, vej. Hodně ty vole, tam je dobrá teorie sexu, tam je to vysvětlený, vole, tam je postup úplně od začátku, víš co, tam je to prostě, vole, jeden. Asi tak. Tam, vole, vidíš úplně všechno, co v tom sexu má být, víš co? Tak to je ono. Kámo, já jsem strašně moc. Kouřeně, víš. Jak mu tam tláská o ten ksicht, ty to je strašná schýza, úplně trš. To je hrozný. Já ti to chutě, vidí, vole. Ne, nedělá mi to chutě, žádný chutě, vole. Ne, ať to nežužlá, to je hrozná schýza. Vole. Ne, to nežužlá, ty vole. Podle její výsledku, ty vole, jak kouří to péro, ty vole, tak já bych mohl hrát skopu, ty vole. Ty vole, tam má dobrý výsledky, ty vole, zatím. Fakt, ty vole. To no, vole, kdyby ona kouřila to, co já, vole, aimím, ty vole, tak, vole, ona vykouří tak půlku toho péra, ty vole. Nic víc, vole. Ona si dá celý, víc. Ona si tam dá celý, vole, takže to bude bez tak limitka, vole. Bez tak je to, vole. Jo. Limečkám fotky, tam nějaký nahý. Ta ho tam v tom krku prostě chce, víš co. Ta ho tam má jak doma, vole. Ta ho tam má každý večer, vole. Ta ho tam fakt má jak doma, víš co. Jsem nastěhoval už. To péro už tam má sedačku, vole, to už tam čeká, vole. To péro už říká, vole, tady už počkám, vole. Tady už počkám. Místo zubní pasty, vole. Takový oskafovaný žlutý zuby, vole. No prdele. To se nedokážu představit, ještě holka žužlá s žlutýma zubama péro, ty vole. To je hrozný, kámo. Fuj, ty vole. Já se pobleju, kámo. Ale má dobrou prdel ta holka, ty vole. No to má hodně dobrou. To jo no. Taky na to čumíte?
Jo. Doufám, že... Přestal jsem, kámo. Doufám, To se nepřestal. Svítový Dou, vůči, vole. počkej, vy tam hodíte nebo co, ty vole? Ne, to ne. No, už jsem myslel, ty vole. Já jenom, že je docela libováno. To no. Taky se jich vybíral já, vole. No já to jo. Však kdy jsi točil ty, vole. A taky ticho, ne, prostě. To všichni čumějí, že jo? Je to napínavý, vole. Tady nemůže... Kámo, tady nemůže být ticho, chápeš to? Nemůže, když To ne. koukáme tady na to, vole. Chápeš to, tady prostě nemůže být ticho, musí to povídat, ty vole. Jinak to nejde. Jinak to je docela demente. Jo. Ty vetáka moc seká, kámo, já tady umírám, já nevím, co mám dělat, vole. Buď si mám povídat, buď se... Když vám už je pozdě. No, kámo, ne. Ne. Ty vaše pěkný, Ne. Je to do prdele. Co bude, až mi bude? Ty zase dvě kamarádky, ty vole. Toho tam má asi ráda, no, to bylo. Hmm. Cože to postílal? No, Další. ty dáte se vyspíš, vole. Další. Co si kámo? Co myslíš, co si mám zítra na sebe večer? Nějaký společenský oděv. Co večer bavit? Tak tu bála. Já chci, jak už se budou píchat. Hovno, oni si to dají spolu, jo. Já se ty vole. Proč by tenhle hrál Tak by tam třeba přišel týpek, ne? A dal se obě. do týpek je tam navíc, vole. To dvakrát každý tady. Teď vítej tomu mastí bambule, ne, ty vole. Cože, ne, ty jsi debil. Já na to čumím, kámo. No žeš, vole, mastí si tam. Držu mu, vole. Ty jsi fakt magor. Dal bych si ještě jointa, ty vole. Já bych se ho taky dal, no, tak já se ošetřím na ráního. Ty píčo, to je jak nějaký psychopat tohle. Čím to na to? To je to. Nepochopím to prostě. No to mě nestěl sledovat, vole. Oh. No co oni udělal? No, se koukni, vole. Jak se do ní udělal, fuj, to je nechutný. Totálně, ale. Ty píčo, to. Aby znova, vole, do práce. A znova do práce, vole, aleluja, vole. Tak to je ono. To chce nějaký za to, jak všechny si měl zbyčky, ty vole. To se mi vždycky spůjde. Ty to je dobře, to hnedky. Ty krávo, to je fakt epic porno tohle, ty vole, ježišmarja. Právě jdu si to zítra. Tak malý číky. To...
Jo, tak tyhle jsou lepší. Ticho. Vždycky to ticho jenom se ozve. Ty ještě třeba. Je dobrý, ale tak nehoňte ne, ty vole, zase. Sice to je, co to odpojíte z TSK, no, ty vole. Já už vole, pokud spát, vole, tak nebreč, vole, počkám minutu a jdu. Do 12 pak se budu mít. Mecky, jo, to už tady mám, ale vole, pičo. Raz, tu, teraz. Slovo prosím, rovnáko na nás.